tady jako jedna rodina a jak je to krásné, že když vstupujeme do toho dne sobotního, že můžeme být spolu v domě Božím. Já si to velice považuji, že častokrát bývám na louce nebo na kopci, anebo někde ve zúženém prostoru, kde se tísníme a nemáme takové krásné, nádherné modlitebny ani v Bangladeši, ani v Pakistánu, když se tam něco lepšího postaví, ale to zdaleka nejsou tak krásné modlitebny, jak máme tady u nás. A tak bych rád, abychom dnes, kdy tak přicházíme do přítomnosti dárce života, jsme tady, abychom děkovali, abychom chválili, abychom si uvědomili, jaký to je obrovský zázrak stvoření. Pracuji v medicíně, dneska jsem se snažil to tak spočítat už přes 50 let. Ledasco jsem už viděl, zažil a zkusil. Je mi velice líto, že v současné době tak přibývá nemoci a nejenom těch zhoubných, onkologických a kardiovaskulárních, ale také těch depresivních a těch psychických. To je až k nevíře, jak to postihuje mladé lidi a děti. Děti sahají na život. Sebevražednost dětí u nás extrémně stoupá. Čím to je? Protože dnes chceme hovořit o prevenci, jak tomu předcházet. Jaké máme zbraně nebo možnosti, léky a takové ty zásady, které by nás mohly ochránit. A já bych chtěl nejdříve děkovat ústy Davidovi, dobrořeč dušema Hospodinu a celé mé nitro jeho svatému jménu, dobrořeč má duše Hospodinu a nezapomínej, co vše vykonal. On odpouští všechny tvé viny, on uzdravuje všechny tvé nemoci, on vykupuje z jámy tvůj život, korunuje tě milosrdenstvím a slitováním, on napájí tebe trvání dobrem, tebe mládí se obnovuje jako mládí orla. Mně se líbí, tam to obnovuje mládí, že? Vám taky? Protože ten čas rychle letí, že? A Pán Bůh zaslibuje tak úžasné věci. A častokrát nad tím přemýšlím, za to se modlím. Že? Jako věřící lidé, jako ti, kteří věříme, že Pán Bůh má veškerou moc na nebi i na zemi, jakým způsobem se mohou ty jeho zaslíbení skutečně realizovat a uskutečňovat v našem životě. To je věc, která mě velice tak zajímá a rád o tom mluvím. Vybízím vás tedy, bratři, skrze milosrdenství Boží, abyste vydávali svá těla v oběť živou, svatou a příjemnou Bohu. To je vaše rozumná služba Bohu. A nepřipodobňujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. A možná ještě některé další věci. Konečně, bratři, přemýšlejte o všem tom, co je pravdivé, ušlechtilé, spravedlivé, čisté, milé, co má dobrou pověst. Jestli je nějaká ctnost a jestli je nějaká chvála, čemu jste se naučili, co jste přijali a uslyšeli i spatřili u mne, to dělejte a Bůh pokoje bude s vámi. Mohli bychom dál pokračovat, jsou to skutečně velice dobré medicíny pro tu mysl, protože všecko začíná v našem myšlení. 90% všech nemocí začínají v našem myšlení. Nemoci jsou výsledkem prostě nezdravého a nepravdivého a negativního myšlení.
Jak jeden doktor řekl, 4 věci tě intoxikují, ne detoxikují a odvádějí toxické, ale cukr, sůl, tuky a negativní myšlení. A v podstatě má pravdu. Veškeré to zlo, nebo z 90% je zapříčiněno právě těmi 4 věcmi. A jenom maličko něčeho dál. Proto předcházet, to je velice důležitá věc. Na světě je obrovské utrpení. Nejenom hladomory, jak nikdy nebyly, a důsledky podvýživy i v naší zemi. Většina lidí umírá z podvýživy a z dehydratace. To vám řekne každý doktor. Lidé prostě už potom odmítají jíst a odmítají pít. No, protože po 50 už necítíme žízeň, tak to je katastrofa, protože většina těch starých lidí můžete ho nutit, ale on to nevezme, protože on necítí žízeň. Přitom to je velice závažná věc nepít, nebo málo pít. Ja? Protože my se zcvrkáme, my vysýcháme a tím vlastně stárneme předčasně a umíráme předčasně. Takže to je důležité si uvědomit a ty obrázky nejsou pěkné, ale ukazují nám na realitu, která na světě existuje. A to, co se odehrává, my jsme bohaté zemi, my tady máme skutečně velké bohatství, až jsme nemocní z těch přebytků a nadbytků, které nám škodí, které nás zase ničí. Ale tam to je jiné. U nás je to podobně, jak to řekl tady ten mladý muž. Mám akademický titul, luxusní vůz, jsem finančně zajištěn, mám k dispozici více sexu, moci, než mohu zvládnout, jenomže se, děkuji, musím ptát, jaký to má všechno smysl. A to je klíčová otázka pro každého z nás. My to máme, věřím, vyřešené, že? Většinou tady bývají přátelé a jiní lidé, ale ti to většinou nemají vyřešené. Smysl života, jaké jsou tvé priority, že pro co žijeme, co je tou základní, že tou osnovou a tou metou, k čemu směřujeme. Jak bylo odposlechnuto v Ženevě, v kanceláři Světové zdravotnické organizaci, kde ti doktoři tam diskutovali, my pořád neustále něco lidem bereme. Říkáme jim, nepijte alkohol, nekuřte, nepoužívejte cukr, nesolte, nejeste uzené. A lidé říkají, tak k čemu potom máme žít, když si nesmíme dopřát to, co máme rádi. A najednou, co máme rádi? Jsou to dobré věci nebo špatné věci? A odpověď bude podle toho, jakým směrem jdete. Já, když bych to nepraktikoval, no tak bych nešel na kliniku a mnoho lidí by bylo nešťastných a já si nemohu dovolit luxus být nemocný. Ne? Ani nechci, a samozřejmě. Pro mě to jsou dobré věci, ale pro jiné lidi s jiným nasměrováním pro mě to jsou jako varování, že abych to nepoužíval, ale pro mě to je smysl života. Proto klíčové je, pro co žijeme. Mnozí lidé, a žel i křesťané, jak už se dostanou do důchodu, tak ztrácí nasměrování. A potom velice rychle křadnou. Jak jeden chirurg, velice dobrý chirurg, se dostal do důchodu, on byl v depresi. On do roka zemřel. On se s tím nedokázal vyrovnat. Najednou on žil chirurgii, byl vynikající a pak už neměl co dělat. Nevěděl si s tím rady. Proto, jak to je klíčové, ano, pro co žijeme. Potom třeba pro někoho důchod, no konečně. No, už jsem se na to těšil, já nevím, 20 roku, teď mohu konečně realizovat ty vize, ty projekty, které mi Pán Bůh už dal v dětství. Že já taky mám ještě mnoho projektů, které je třeba udělat v Bangladeši, v Pákistánu a teď jezdím i do uprchlických táborů, jak do Egypta, tak do Thajska, tam v Myanmaru
utíkají 500 000 lidí, tam je bez jídla, bez přístřeší, nemoci. Je třeba, že pomoci těm lidem. Ale někdo, kdo žije prostě proto, tak to je přesně tak, jak to řekl Einstein, který řekl, myšlenka, že jsme na světě jen pro dosahování rozkoše a blahobytu, to je tak filozofie dobra pro stado vepříků. Oni se napapají, napijí a vychrochtají bahně a je jim dobře, vyspinka je jim bláze. Ale to není moc dobré pro inteligentní lidi, jako jsme každý z nás, kteří máme všechny možné vymoženosti a talenty a živny a vzdělání, jak Viktor Frankl napsal knihu, když přežil útraty holokaustu. Život každého člověka má jedinečný cíl a k tomu vede jedinečná cesta. Proto quo vadis? To je ta základní otázka pro dnešní večer. Quo vadis? Na to je třeba si dát velice dobrou odpověď. Když přijdete domů, vemte si papír a tužku, v závěru vám dám 4 otázky a ty si potom dobře zodpovězte. Pan Zundel, multimilionář švýcarský, má banky ve Švýcarsku a v zahraničí. Když šel na kardiologii a tam mu řekli, pane Zundel, je nám líto, nechceme vás strašit, ale ten váš styl života a ty vaše cévy, to je tak do 2 roků infarkt myokardu. Když šel potom na onkologii a když po těch všelijakých těch testech mu řekli, pane Zundel, víte, je nám líto, ale ve vašem krevním řečišti jsou maligní buňky, zhoubné buňky a jestli někde se uchytí na životně důležitém orgánu, tak počítejte, že do 2 let to bude velice závažné. A když mu potom ještě ortoped řekl, že jeho klouby jsou tak opotřebované, že bude do 2 let na invalidním vozíku, on se zhroutil. K čemu mi jsou všechny miliony? K čemu to je to lítání od rána do večera po různých schůzích? Já chci ještě užít svoje vnoučata a tak se pan Zundel rozhodl. Končím se všemi těmi věcmi a budu se věnovat vnoučatům. Máme ve Švýcarsku krásnou horu Matterhorn. Když se tam vyškrábu nahoru, tak musím být v dobré fyzické i psychické kondici. Tak se dám na vegetariánskou stravu a žádné ponocování, ano, a budu cvičit. A najednou jeho přátelé zjistili, pan Zundel, on je docela příjemný společník. On nás zve na večeře a vnoučata, děda, no ten děda, on sice na té hoře funí, když jde do kopce jak lokomotiva, no ale on nám tam bere a pan Zundel se škrábal a do 2 let se vyškrábal na vrchol Matterhornu a říká, ještě nikdy jsem se necítil tak dobře, jak teď. Změna, maličká, zdánlivě změna a ve skutečnosti přivedla k obrovskému významu. Někteří lidé ale si říkají a vymlouvají se, já to mám v genech, já s tím nic neudělám. Jenomže vědci zjistili, že ty gény totiž jenom kodují predispozici k té nemoci, nikoli v tu nemoc samotnou. To se nevědělo. Ale když se teď objevily epigény, to jsou takové zapínače a vypínače nad tím génem, a když ten epigen zůstane v pozici vypnuto, tak ten škodlivý gen se neprojeví. A to vypínání, zapínání, to se děje, jak se tady dočteme, že to se děje těmi našimi zdravými zásadami zdravého životního stylu. A to je úplně nový obor, který se teď velice prudce rozvíjí, protože skýtá naději, že i jednovaječná dvojčata, i když mají gen rakoviny, jedna z nich zemřela na rakovinu, ta druhá nikdy rakovinu nedostala, no protože žila úplně jinak než ta její sestra. Ta kouřila, prostě byla po všelijakých těch barech a to pila alkohol, než to tato nedělala.
a přežila tu svoji sestru téměř o 26 let. A přitom měli obě dvě naprosto stejnou genetiku, takže je to náš životní styl, kterým se lišíme, který nám pomáhá předcházet nemoci, bolesti, mimořádným návštěvám u lékaře, nadměrným účtům za zdravotnickou péči. Životní styl mění epigény a v mnoha případech dává gen cukrovky například do pozice vypnuto a způsob, jak žijeme, má mnoho společného se způsobem, jak umíráme. A znám to i z praxe, i v mé rodině, že taťka mé manželky je z rodiny, kde všichni mají cukrovku. On nemá. No, protože jeho manželka vaří vegetariánsky, no tak on tu cukrovku za celý život nedostal. A přitom v té rodině všichni do jednoho, a měl 5 nebo 6 sourozenců, tu cukrovku dostali. Takže ten gen tam může být, ale to ještě nerozhoduje o tom, jestli budeme nemocní nebo ne. Protože 70%, a někteří uvádějí až 80 nebo 90, závisí na epigenomu vašeho životního stylu a méně než 30% na lékařské péči, posloupnosti DNA a prostředí mimo epigenom. Takže to je obrovská šance. Každý z nás nemusí dostat ani infarkt, ani rakovinu, ani ty degenerativní zhoubné nemoci, pokud vezme v úvahu ty základní zásady zdravého životního stylu. Také doktorka Blackburnová, ona zjistila, že na konci každého chromozomu je špička, které se říká teloméra, ta vysílá vlákna, které obkružují a chrání ten chromozom a jak dlouho ta koncovka je pěkně dlouhá a ty vlákna pěkně silné, tak ten chromozom je chráněný před těmi škodlivinami, které přicházejí do našeho organismu. Jenomže ten špatný životní styl tu špičku zkracuje a tím potom ty chromozomy slábnou a nemoci se objevují. Proto ona objevila enzym telomerázu a ona uvádí, že klíčem k zabránění vytváření raných rakovinných buněk a ke zpomalení procesu stárnutí je udržet zdravou špičku chromozomu. A to může každý z nás udělat. Záleží na naší volbě, na našem rozhodnutí. Proto, aby nám to tam pěkně, ta šroubovice fungovala ve všech buňkách, že, a ve všech těch věcech, protože už ten genom lidský je známý, už se ví prakticky kde co je a mnohé věci, o kterých teď nemáme čas mluvit, ale ty epigeny, no to je naše naděje. To je taková, bych řekl, boží ruka, která nám dává pomoc, abychom s ním spolupracovali. Také doktor Orniš, který dělal už dávno, to začal různé ty výzkumy s tím zdravým životním stylem, on zjistil ohromující výsledek tenkrát, dnes už to máme potvrzeno z mnohých dalších výzkumů, ale on byl první, že ti, kteří se řídili jeho programem životního stylu, který zahrnoval řádnou stravu a cvičení, zvyšili si produkci telomerázy až o 30%. To není málo. Ne. To je o plnou 1/3. Takže ten zdravotní stav byl daleko lepší a lidé se začali dožívat 100 i více let. Ne. Jak nikde předtím to nebylo tak jednoduché. Takže velice moc záleží na tom našem životním stylu. Mám tady příklad 2 myšek, jedna je žlutá, druhá hnědá, obě dvě mají stejnou genetiku, obě jsou jednovaječná dvojčata, jedna je tlustá a žlutá, druhá hubená a hnědá. Čím to je? No právě stylem života. Oni v laboratoři jedné dali tu špatnou kariogenní potravu, z kterých jsou rakoviny a všechno. Ta druhá to nedostala, mohla si běhat, jak chtěla. Ta druhá byla v kleci a ona zemřela daleko dříve než ta druhá. I když měli stejnou genetiku,
ano, ale ve tom stylu života, v té moudrosti zdraví byly velice rozdílné. A my to vidíme i v praxi. Nedostatek spánku podněcuje změny v projevu 224 génů. To není maličko, že? A jiná studie hovoří, že lidé, kteří se dožívají 100 a více let, tak u nich se projevují 4 věci. Mají výbornou kvalitní výživu, mají hodně pohybu, mají dostatek spánku a teplo. Se zjistilo, že ty dlouhověci jsou v tropických krajinách, ale ne v těch studených tady našich a amerických. Tady je, protože když je vám zima, tak se věci zcvrkají. A tepny, všechno se prostě stahuje. Kdykoliv přijedu tady, tak já tady trpím zimou. Když jedu do Bangladeše, no, tak tam je dobře. Když jste v teple, tak se vám pěkně ty vnitřnosti otevřou. Dnes všichni prostě šetří, kdekoliv přijdete, všude je zima. Všude jsou 2-3 stupně nižší, lidé se sice otužují, no ale ani to otužování nedává jakýsi zvláštní velké výsledky. Někdy přitom dostanou infarkt myokardu, když se prudce změní 20-30 stupňů z ledové vody do sauny, tak to srdce to někdy prostě nepřežije. Takže je třeba brát věci tak trošku z rozumu. Vitamin D reguluje v lidském genomu více než 2000 genů. Je to nově objevený velký vitamin, který chrání před rakovinama, že má význam pro páteř, pro kosti, pro metabolismus vápníku, fosforu a reguluje mnoho metabolických procesů v našem těle. Také se zjišťuje, že ty zvířátka laboratorní, která žijí odděleně od matky, taky brzy onemocní a zemřou. Protože jim chybí to teplo toho tělíčka, té lásky té matky. Ne? A taky to zjišťujeme i u dětí. Ne? Maminky, tatínkové, držte svá miminka, s láskou o ně pečujte. Proč by měli vyrůst jako nervózní, strádající, ve stresu, v tenzi, v napětí. Často takové děti jsou potom kriminálníci, protože mají už od malička vypěstovaný takové předsudky, že ho nikdo nemá rád, všichni ho odstrkují, on je ten poslední a takový se potom brání, snaží se uplatnit a používají hrubost a násilí. Takže většina z nás může mít geny rakoviny, ale to, zda je jeden z těchto genů zapnut nebo vypnut, záleží ve velké míře na tobě, na mě, na našich rozhodnutích, na jídle, které jíme, zda cvičíme nebo ne, zda spíme dostatek hodin, na množství vody, které vypijeme, no prostě na tom, jak žijeme, jak to prostě provádíme. Takže všechno záleží na správném rozhodnutí, na činu vůle. Správným posilováním vůle může dojít v životě k úplné změně. A to je vlastně ta abeceda té zdravé životosprávy. Život je úsilím o rovnováhu. Rovnováhu mezi tělem, myslí, duchem, rodinou, práci, koníčky, prostě mezi vším, co se tak nějak dotýká našeho života. Dalším krokem je dostatečný spánek. Že 7 až 8 hodin to je dostatečný spánek. Pokud vstáváte v 5 hodin, v 10 hodin jít spát, aspoň nebo lépe v 9 hodin. A z praxe vím, že když jdeme dříve spát, jsme dříve probuzení, máme kvalitní spánek, protože ty hodiny před půlnocí jsou kvalitnější, se vylučují 2 hormony, melatonin a somatotropin, kteří regenerují a omlazují a pročišťují naše tkáně a náš organismus. Takže ten spánek je potom skutečně očišťující proces REM a RES fáze, které se vystřídají a ráno jsme jak miminka
že znovu zrození čistí, hlava čistá. Proto ty ranní hodiny, tam se dobře můžeme učit, studovat. Je to velice dobré pro modlitební chvíle, pro studium Bible. Je to jedinečný čas právě ráno, kdy mozek je odpočatý, kde odstraněny všechny ty nečistoty, tak dobře funguje. Dále životospráva, výživa, to je opravdu velice závažné. Mnoho lidí si kope vidličkou a nožem hrob. Rakoviny tlustého střeva konečníku a rekta, to jsou druhé nejčastější rakoviny vedle prostaty a prsu. To jsou 3 druhy rakovin, které vlastně jsou nejčastější. A to má naprosto jasnou souvislost ve stravování. Takže to je důležité si vzít v úvahu a dělat všechno pro to, abychom jedli jen ty nejkvalitnější, nekvalitní, ale ty nejkvalitnější věci, protože ve věku, když už nám je tak, jak jsme tady většina z nás, tak nepotřebujeme množství, ale potřebujeme kvalitu. A proto míska ovoce na ráno a míska zeleniny na oběd, to je hlavní chod. Ne to, aby tam byly ty řízky a ty další smažené, pečené věci a prakticky se tam zelenina v mnohých rodinách vůbec neobjeví. Možná něco maličkého a řeknou, jo, víme, jo, a jabko nakonec, no. No, tak to je žalostně naprosto nedostatečné, že? V době, kdy už nerosteme, už nepotřebujeme bílkoviny a tuky a takové ty věci na růst, ale potřebujeme hlavně vitamíny, fytochemikálie a takové stopové prvky, minerální látky. A to jsou právě v těchto věcech. Ořechy, luštěniny taky, ano, celozrnné věci, ale hlavně zelenina. Bohaté věci zeleniny. A pít, o tom jsme už mluvili. No a teď mi dovolte několik myšlenek o tom našem myšlení. A já beru jednak citáty od Ellen G. Whiteové, ale také i další citáty od jiných lékařů. Stav mysli ovlivňuje zdraví v mnohem větší míře, než si mnozí uvědomují. Lidé myslí negativně. Sledujte, jak se lidem mluví a nás to nakažuje. Všimněte si, jak kolikrát odpovídáte negativně. A to je to, co potom překyseluje celý organismus. Zármutek, úzkost, nespokojenost, kritika, brblání, vyčítání, pocit provinění, nedůvěra, to vše podlamuje životní síly. Nemoc někdy vznikne a často se podstatně zhorší falešnými představami. Tady vás píchne, já mám rakovinu. A tady, já půjdu na operaci. A vždycky to konzultujeme v tom negativním slova smyslu. A to ovlivňuje potom celý ten organismus. Takové myšlenky jsou velice negativní a zhoubné. Odvaha, naděje, víra, laskavost a láska podporují zdraví a prodlužují život. Takže to je ta medicína. Měli bychom zkoumat vliv myslí na tělo a vliv těla na mysl a zákony, které zde vládnou. To je důležité to promyšlet a číst o tom a dovídat se více informací v této oblasti. Ať jste kdo jste, cvičte a ukazňujte svou mysl učením, vnímavostí a přemýšlivostí. Sestra Whiteová často píše, abychom promýšleli dokonalost Ježíše Krista. V každé vlastnosti a každých detailech jeho charakteru promýšlet jeho dokonalost. Proč? No, protože tě to bude táhnout k tomu, aby si byl taky takový. Když o tom nemáme páru a o tom vůbec nemyslíme, tak nám uniká
obrovské věci. Jo? Že bereme to tak všeobecně, ale my potřebujeme detailně. Znáte toho malíře, který chtěl ten originální obraz a vždycky chodil do té galerie, kousíček si toho zapamatoval, šel domů a tam to přemaloval a už neviděl jak, šel zpátky k originálu. Mi se líbí ten příklad, protože on vlastně stále chodil k originálu, kopíroval, zapamatoval, přijal a pak to kreslil na ten svůj obraz, jak už si nevěděl rady, šel zase zpátky k tomu originálu. A to je vlastně dílo křesťana. Jdeme ke Kristu, teď promyšlíme detailně jeden rys a jednu charakteristickou vlastnost jeho povahy za druhou. A tak to vlastně vbudujeme a přijímáme do našeho života. Pevné odhodlání dokáže zázrak. Obyčejná mysl, řádně ukázněná, vykoná větší a ušlechtilejší práci než ta nejvzdělanější mysl u lidí s největším nadáním. Když oni jsou prostě leniví a ráno mám čas a leží až do oběda a potom zase to zanedbá, tak to je prostě, když nemá tam žádný pořádný řád ve svém životě, tak se mnoho věcí úplně ztratí. I přesto, že má talenty, já nevím, jak kvalitní. Ale když máme ukázněnou a máme disciplínu a jsme nasměrováni, máme misijní cíl, jak moje maminka, ta měla misijní cíl, každý den posílala zkušenosti pro děti cestou mailu. Jí to trvalo nejméně 2-3 hodiny denně, než to našla, než to přepsala a potom než to odeslala. A teď vydáváme ty knihy, kdo by měl o ně zájem, tak máme ty příběhy, máme i už tištěné, aby i naše děti a naši lidé z toho měli požehnání. A toto je disciplína, a ona se dožila 94 let. A i když předtím už ji lékaři označili, že zemřela, tak ona nám říkala, ne, abyste mě zaživa pohřběli. Takže se to málem stalo. A ona tím, že měla cíl, a ona říká, víš, někdy mě to tu bolelo, všude to, ale já jsem si říkala, to nevadí, to vydržím, hlavně, aby ty děti dostali inspiraci, kterou potřebují. A to je důležité. Mnoho našich babiček a dědečků už jenom leží, už se nechají obsluhovat, protože jim chybí misijní cíl. Dejte našim lidem misijní cíl. To nekončí. Ne? A to tě bude inspirovat, povznášet, to tě bude motivovat. Ne? To naplní tvůj den velikou krásnými zkušenostmi. A možná kolem tebe je plno starších lidí, nemocných, když jim budeš věnovat jenom 10 minut denně. A tvůj život se úplně tím obrátí. A to začíná v myšlení. Působení na lidskou mysl je nejvýznamnější práce, jaká kdy byla lidem svěřena. Čas rodičů je příliš drahý na to, aby byl tráven oddáváním se vlastním choutkám nebo honbou za bohatstvím, vysokým společenským postavením nebo zábavou. Děti doma pláčí a jsou sami a rodiče jsou, já nevím, na zábavě, v kině, v divadle a po různých zábavách a dětem se vůbec nevěnují. Já děkuji tatínkovi a mamince, že jsme měli ráno pobožnost s maminkou a večer s tatínkem. Každý den. Častokrát jsme ho viděli, jak studuje Bibli, jak píše misijní dopisy, jak chodí na návštěvy. A výsledek, můj bratr je děkanem na Teologickém institutu v Americe, na Andrewsové univerzitě. Teď jsem ho před chvílkou poslouchal, teď přednáší, loni jsme byli v Papua Nugini, zítra vám o tom budu vyprávět, ukážu vám nějaké snímky. Něco takového jsme ještě nikdy nezažili. To ale necháme na zítřek. Takže hodnota rodinných pobožností má zlatem a drahými kameny a miliardami dolarů
nevyrovnatelnou hodnotu. Nic lepšího nemůžete pro děti udělat, než mít s nimi každý den rodinné pobožnosti. Já to vidím u moje dcerky, teď u Gábinky, máme malého vnoučka, Filipka, jak on pěkně prospívá, ale ona s ním stále zpívá. Vypráví mu o Pánu Ježíši. Nikdy jsem si to neuvědomil, jak děti, když mají 1 rok, jak jsou bystré, on všecko rozumí. Comukoliv řekneme, no tak on hned jde a udělá. A já jsem si to nikdy tak neuvědomil, když jsem měl dcerku, já jsem hodně pracoval, tak jsem neměl na ní tak čas. Ale teď, když to vidím, mám více času, tak mě to úplně šokuje. On má 1,5 roku a on dělá takové věci, ani vůbec nevím, odkud ho to napadne. Že to dělá. Sám uklízí, přinese na stůl, uspořádá věci. No to je zázrak, něco takového. Ale tam se zpívá, on má klavírek svůj malý, když mu řeknete zaspívají, okamžitě letí u klavírku a už hraje, že? Už hraje po svém, tak jsme mu koupili velký klavír, no tak to je prostě z něho muzikant a zpěvák, velice nadaný na hudbu, už ještě neměl rok a už to dělal. Takže to je třeba v tom těch dětech pěstovat. Dále hodnota sebepoznání. Znát sám sebe je